Perla Group uvádí. Hej, počkej na mě! Zastav autobus! Zastav autobus! Řidiči, zastav ten zatracený autobus! Nemůžu ho zastavit. Cože? Proč? Máme tady bombu. Pokud klesne naše rychlost pod 80 km za hodinu, je po nás. Stejně jako v tom filmu? Jo, ale tohle je skutečný život. Počkej, to znamená, že běžím rychleji než 80 km v hodině? Dívej se sám. Do prdele, to je docela slušný. Slušný? Děláš si prdel? Musí být ten nejrychlejší běžec na světě. Pomoz mi, chlape, co mám dělat, co mám dělat? Hodně nadanej. Musíš si vytyčit nějaký cíle a splnit je. Máš před sebou celý život. Leď těžké hvězda. A nikomu nedovol, aby tě držel při zemi. Osmdesátikilometrák překonal světový rekord. Nezastavitelný. Fenomenální sprinter přihlášen do závodu formulí. Fenomenální běžec zažívá první krutou porážku. O 20 let později. Memoriál fenomenálního sprintera. Perla Group 2011